Dobrý večer. Tak jo, tak já začnu. Můžu? Tak jo, tak já začnu básničkou v Jihlavě. Jihlava není Brno, Jihlava je jiná ves, jiná ves, jiný pes, stejný klima, hrozná zima. Samý rapas, staří zámí, trapas a holka k mání. Tak, dobře. A teď se opiju nebo zabiju. No, takže... Vždycky takhle přemýšlím, jestli se radši opiju nebo zabiju, a většinou se opiju, a za to bych chtěla poděkovat svojí mamince, která vždycky nechávala ve sklince zbytky vína, a když mi bylo nejhůř, tak jsem je pila a cítila jsem se jiná a lepší. A někdy se radši zabiju, protože si myslím, že jsem moc tlustá. A za to bych chtěla poděkovat své babičce, která mě pouštěla v noci k ledničce. A říkala, že na dětech se to ztratí, ale neřekla, že za 20 let se to zase vrátí. Taky bych chtěla poděkovat svému tátovi, který mě nikdy nenechal postavit se na nohy a pořád ještě za mě nájem platí. A taky doufám, že se mu to vrátí. A... Nevrátí. No a tak ještě poděkuji třeba dědovi. Děda mi vždycky dával kostky cukru s Alpou, že už to chce změnu a nechlema s medem, a tak mi dával pivní pěnu. A bylo to dobře, protože teď je ze mě alkoholik, ale na výšce mi vůbec nevadilo, že tam toho mám tolik. A chtěla bych poděkovat i svým nejbližším, jsou to tamhle ti lidi potiší, co bydlí vedle mě v pokojích, a díky nim se v noci nebojím, a místo, abych trávila za rozbrestku čas s partou antidepresiv, trávíme s partou z velkého třesku online. A... No. Vlastně tohle byly 3 minuty, tak já vám je teďka dlužím, a už dlužím 5 minut jednou klukovi z internetu, tak já umřu o den dřív a nechám to světu k rozebrání, tak si pak vemte, jo, a mně to stačí.